Takže čauče lidi, dneska si ukážeme teda, jak se instaluje mod, mod GGMM Garage a taky jak se vkladají auta do GTA San Andreas. Takže nejdřív si zapneme teda prohlížeč, nejlepší je Google Chrome, protože je to rychlý docela. No, takže otevřeme si Google. Výborně, tak, Google. A sem se napíšeme GGMM Garage a tady je download. Tak. Teď si najdeme, no napíšeme takhle .cz ne, počkat takhle GTA .cz a tady nejlepší by to bylo teda na GTA.cz, tady to je vkládání modů přes GGMM. No a tady máte, se otevře vám takhle vlastně to GTAčko a tady je download GGMM 2.1. To si stáhnete, no dáte stáhnout, no teď download, tak, no počkáte vlastně těch 10 sekund, nebo kolik tam je, no a potom kliknete na download, takhle, já už to mám stáhlý, takže stahovat si to ještě jednou nebudu. No, GTA.cz si zatím ještě necháme. Tak. Teď to GGMM se vám otevře ve WinRAR nebo ve WinZip. Záleží na to, co máte. Takže takhle se prostě otevře. Budete to mít takhle. A tyhle 3 soubory z toho GGMM ve WinRAR nebo ve WinZipu skopírujete. Prostě dáte takhle a no, Ctrl+C nebo pravý tlačítko myši a skopírovat. No a vložíte to vlastně do GTA San Andreas. Prostě dáte, vložíte 3 soubory, co tam byly. No a potom vlastně do složky GTA San Andreas složíte. Potom otevřete to GGMM. Počkáte, až se to otevře. A tady, už se to otevřelo. Tak, tady to máte. Tady mám, už mi to funguje. Takže dobrý. Jestli vám to takhle funguje, takže je to dobrý, ale kdyby ne, tak si dejte na Google, prostě stáhněte se to někde jinde, kdyby vám to nefungovalo. No a teď teda to vkládání těch aut. Napíšete GTA Inside. To je nejlepší teda pro ty auta, protože je jich tam nejvíc. Tady Cars. Máte. No a tady máte vlastně výběr aut, ale musíte jakoby tady dát, máte zleva GTA San Andreas a tady je Cars. No, klikněte na to a vlastně objeví se vám tohleto. Takže tady se vyberete jakýkoliv auto, já už mám teda vybraný jedno, je to Jeep. Tak, už jsem si jakoby ty nejlepší auta nainstaloval, třeba nějaký takový drifterský, místo Elegy nebo něco takového, tak jsem si už nainstaloval, takže to mám snad někde na 3. stránce. Snad to bylo. Jo, tady to mám. Tady to je. Takhle klikněte prostě na obrázek, objeví se vám to. No a vždycky se koukněte, tady máte file size. A tady si vždycky koukněte, jestli to má více teda než 4,7 MB, tak těch aut se snažte nainstalovat co nejméně, protože pak se vám bude vlastně hrozně sekat GTAčko. Prostě třeba zapnete si multiplayer, koukněte se tam a všechno je úplně šedý, nic nevidíte kromě sebe. No to je docela blbý takhle. To už můžete rovnou GTAčko odstranit, protože tohle se spravit nedá. Takže dáte tam vlastně download, tady start download, tady už to mám stáhlý. Otevřít, tohle se stáhneme už. Tak počkáme si. A tady mám Jeep. No a vlastně tyhle 2 soubory si takhle přetáhneme, nejlépe je to skopírovat, aby to bylo tady, takhle. No a rovnou si to tadyhle odstraním, abych to neměl dvakrát v počítači. Kde to je? Ne, tohle si nechám, tohle odstraním, to nepotřebuju. A tohle, tady. Ano, tak, výborně. No, teďkon si otevřete vlastně GTA San Andreas. Otevřete GGMM, tohle můžeme zavřít. Tak, jo, tady. No a tady máte vlastně seznam aut. Tady máte auta, cars. No a když dáte tohle, no tak tady se vám objeví veškerý zbraně a všechno, co máte, ale budeme instalovat auta. Zbraně se nainstalujeme někdy v příštím dílu, jestli natočím, nebo tak. Takže teď tady napíšeme host
Hustley, nebo prostě můžete si vybrat jakýkoliv auto, místo kterého to chcete dát. Já teda chci Hustley, ale našlo mi to teda něco jiného. Tak musím hledat. No mimochodem tady je to Elegy, jak jsem říkal, že jsem instaloval ty drift auta. Jakoby do toho GTA San Andreas. Jako mody nepotřebuju, protože driftovat umím taky tak, takže. Tak a tady je Hustley, Huntley, aha, tak jsem to napsal špatně. Tak tady napíšeme Huntley. No, našel jsem. Tak vidíte, to je vlastně takové jakoby Range Rover. No, je to vlastně Range Rover. No a tyhle dva soubory přejmenujeme podle toho, jak chceme, aby se jmenovalo to auto. Já mám Hustley, takže tohle se přejmenuje na Hustley. Ale musíte tady nechat to .dff. A tady nemám sice ukázáno, ale je to .txd. Takže kdybyste měli třeba Hustley nebo jakýkoliv auto .txd, takže to je úplně v pohodě. Přejmenujete jenom to Hustley. Na to. Dobře, už máme to tady vlastně přejmenovaný. Tak data installer, manual mod installer tady. A tady máte vlastně na ty složky dff. A tady na txd, jak jsem říkal. Tak. Instalovat. Výborně. Tak, no a dáte tady install. No tady se to vlastně všechno instaluje a vidíte, tady už mám done, že je to hotový. Je tohle vypnu. No a mám ten Jeep tady. Takovejhle. No, takhle. Tak. No a pak si to jenom ověříte v tom GTAčku, jestli vám to funguje. Jestli ne, tak se buď odstraňte to GTAčko, nebo zkuste si dát místo toho auta úplně jiný auto. Prostě, no a v příštím dílu teda si natočíme, jak se vyměnit. Třeba jako v San Andreas dá si místo toho nějaký zbraně nový. Nebo taky, já nevím, asi nějaký skiny, nebo něco takového asi bych měl natočit. Bude do toho San Andreas, jak si dávají ty skiny, to si musíte stáhnout a tak. Takže to už je asi všechno, tak zatím čau, uvidíme se v příštím dílu. Čau tě lidi.